Ty jsi nikdy neotvíral konzervu, vej, ty vole. Musíš jít za ten roh a do... Ježiš, tak dělejte. Jsou ofuky, viď? Zrovna říkáme, že bych se si dali půl. Nehulákej, ty vole. Ale teď to fuklo. Co, Pájo, dobrý? To je dobrý. O, ty pičo! Už jo? Jo, už jo? Já už se cítím. Já už se cítím. Co, Pájo? Já jsem tady go, to je pohoda. No to je Počkej, ukáž. ty vole. Počkej, já se ti... Já furt nic necítím, ty vole. Deodorant, ty vole. Auto. Jo, už to cítím. O, ty píč.